Krásný den, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na make-upy s takovým lehčím až středním krytím. Produkty, které já mám v současné době velice ráda a nejenom teďka v létě, ale celkově mám pocit, že čím jsem starší, tak tím té pleti víc prospívá, když spíš používám produkty, které jsou takto jakoby lehčí a pokud potřebuju někde víc krytí a mám potřebu zakrýt kruhy pod očima nebo nějaké pupínky, tak spíš lokálně použiju korektor, než že bych sahala po nějakých hodně krycích produktech. Chápu, že to není šálek kávy pro každého, plně to respektuju, ale pokud máte taky rádi spíš lehčí nebo lehce až středně krycí produkty, tak si myslím, že by vám dnešní video mohlo být nápomocné, pokud třeba se zrovna rozhlížíte po nějakém novém produktu. Všechno, co vám tady dneska ukážu, tak se dá koupit normálně v České republice. Většinu věcí jsem si tady i koupila, něco jsem si sice objednávala ze zahraničí, ale u nás se to prodává taky, takže pokud by vás cokoliv zaujalo, tak dole pod videem budete mít linky a pokusím se, aby všechny ty linky byly opravdu na nějaké české obchody. Vřele doporučuji, pokud hledáte nový make-up, ať už nějaký z těch lehce krycích nebo i více krycích, snažit se vždycky si dojít pro vzoreček. Zejména u těch high-endových produktů se to vyplatí, všechno, co tady teda dneska uvidíte, tak jsou high-endové produkty. Ale zejména u nich se to teda vyplatí a vlastně nikdy jsem neměla problém s tím, že by mi vzoreček nechtěli dát, ať už je to v Sephoře, v Douglasu a nebo i třeba v MACu, protože mám tady i teda make-up od MACu. Některé produkty, které dneska uvidíte, už jste u mě mohli vidět, některé jsou tady relativně nové, protože je teďka vlastně jakoby mám nově v uvozovkách, třeba mám měsíc, dva, takže jsem vám je zatím neukazovala, ale mám tady celkem široké spektrum produktů, takže doufám, že si vybere každý, pokud zrovna třeba jste na lovu. Pokud s kterýmkoliv z těch produktů máte zkušenost, tak samozřejmě neváhejte napsat svoji recenzi do komentářů. Více recenzí, více informací a může to pomoci někomu dalšímu. Vždycky je dobré uvést, jakou máte pleť, aby ta recenze byla co jakoby nejrelevantnější a z toho důvodu jenom pro vaši informaci, pokud jste na moje video narazili poprvé, tak abyste věděli, já mám pleť v celku normální, v létě lehce smíšenou, ale nemám nějak extrémně mastnou pleť a nemám ani nějak extrémně suchou pleť. U každého z těch produktů se vám pokusím uvést všechny klady a zápory a i třeba moje doporučení, co se týče toho, pro jakou pleť by to mohlo, anebo naopak nemuselo být úplně vhodné. Tak a po tomhletom sáhodlouhém úvodu se pojďme vrhnout na ty produkty. Tak já se to pokusím vzít od nejlehčího krytí, aspoň z mého pohledu. A první produkt, který tady mám, tak je sice uváděný mezi make-upy, ale podle mě to úplně make-up není. Je to opravdu spíš takový lehoulinký tónovací produkt a jedná se tady o tento Chanel Fresh Water Tint. Je to teda takový lehký gelík na bázi vody, který v sobě obsahuje barevné mikrokapsulky a vy, když ho rozmasírujete po té pleti, tak on dodá takový jemný, prozářený, sjednocený efekt té pleti, ale zároveň v podstatě nemá žádnou krycí schopnost. Takže je to opravdu tak něco, co tak jako udělá tu pleť hezčí, ale nedodá to žádné krytí. Není to prostě make-up v tom pravém slova smyslu. Na druhou stranu dneska tady bude spousta produktů, které to krytí mají tak maličké, že se úplně nedá jako považovat za, řekněme, regulární krytí. Jak můžete vidět, já už ho mám téměř spotřebovaný, je na své poslední štaci a je to produkt, ke kterému se určitě budu vracet. Pokud by vás to zajímalo, tak já mám odstín Medium Light. Myslím si, že celkem existuje v 5 odstínech. V kamenných prodejnách jsem vždycky viděla jenom 3, ale mám za to, že v Douglasu v e-shopu mají všech 5 těch odstínů. Teď si nejsem úplně jistá, ale každopádně linky na všechny produkty budou dole v popisku a vždycky vám tam vypíšu i ten odstín, který mám já, kdybyste to nějak chtěli pro referenci. Za mě tohleto výborný produkt, i když je teda docela dost drahý, ale vím, že je velmi populární a i několik z vás už mi v minulosti psalo, že jste si ho pořídili a že jste s ním spokojené. Takže pokud chcete jenom něco takového opravdu lehoulince sjednocujícího, máte třeba hezkou pleť, jenom potřebuje dodat trošku jako projasnění takového života, řekněme, tak tohleto si myslím, že je super produkt a tím, že je na bázi vody, tak bych si typla, že bude vhodný pro úplně všechny typy pleti.
Teď tady mám produkt, který si nejsem úplně jistá, jestli se v této podobě ještě standardně prodává, protože mám pocit, že je teďka nějaká inovovaná verze. Jedná se o značku Makeup Forever a jejich Water Blend Foundation. Já jsem si ho kupovala letos, ale byl ve výprodeji a mám pocit, že teď ho mají v trošku jiném balení a že se jmenuje Water Tone. A snažila jsem se najít ten rozdíl, principiálně je to stejný produkt, ten Water Tone a tady ten Water Blend. A jak už to teď bývá zvykem, tak ten nový obsahuje asi, nevím, 10 000% přírodních složek, ale samozřejmě ne jako 100%, že jo, je tam 90% přírodních složek nebo něco takového, ale principiálně by to asi měl být stejný produkt jako tohle, ale nedokážu za to dát jako ruku do ohně. A nicméně na nějakých e-shopech jsem ještě viděla tady tuhletu původní variantu a Sephora má teda několik odstínů stále k dispozici ve slevových akcích. Tento make-up je teda na bázi vody a je to takový ten make-up, který by měl být vrstvitelný, to znamená, že vy nanesete velmi tenoučkou vrstvu jako tu první a pak můžete nanášet další, ať už na celý obličej nebo lokálně. No a hlavně by měl být vodě odolný, to jsem chtěla říct a nějak jsem to spojila do jednoho slova. A je určený teda na tělo i na obličej. Myslím si, že to má být podobná varianta, jako má MAC Face and Body, což je make-up, který uvidíte za chvilečku. Já mám teda za prvé odstín 325, což u jiného make-upu od Makeup Forever, který vám tady budu ukazovat taky, tak mám odstín 225 a i ten je na mě trošku tmavší. Takže vůbec nechápu, jak to, že mi tady tenhle ten sednul. Zřejmě teda ty odstíny úplně neodpovídají té klasické barevné škále. A musím říct, že s tímhletím make-upem mám takový jako, řekla bych, love-hate relationship, jo. Prostě někdy se nanese naprosto skvěle a vypadá na té pleti dokonale. A někdy se strašně žmulkuje a je prostě, už se mi i stalo, že jsem se musela jít odlíčit a začít úplně znova. Je to samozřejmě ne tím make-upem samotným, ale tím, s čím ho zkombinujete, takže záleží, co máte pod ním, ale přijde mi, že ten make-up je na to extrémně citlivý. Ten MAC Face and Body, o kterém budu mluvit za chviličku, tak je taky na bázi vody a taky se může stát, že se vám zešmolkuje, pokud pod ním budete mít spoustu vrstev silikonových produktů. Ale tohleto se žmolkuje moc rádo a ze spoustou různých produktů. Takže bohužel pro mě je to jako náročný produkt na použití, protože musím hrozně přemýšlet, co jsem si na tu pleť nanesla v rámci skincare a jestli ten make-up má vůbec smysl se snažit nanést, anebo spíš ne. Protože fakt, jako když se zežmolkuje, tak se zežmolkuje totálně a prostě nedá se s tím nic dělat. A jak jsem říkala, už jsem skončila s tím, že jsem prostě místo toho, abych se nalíčila, tak jsem se šla umýt a musela jsem prostě nanést skincare, SPF, všechno od začátku. Když se mi ten make-up podaří nanést, když prostě si to sedne se vším, co mám na té pleti už naneseno, tak vypadá na té pleti krásně. V té první vrstvě má teda opravdu minimální krytí, zase je to spíš takové lehonké sjednocení a zkrásnění té pleti, ale dá se lehce navrstvit, nicméně nepřijde mi, že by se dal vrstvit nějak hodně, řekla bych, že tak ty dvě vrstvičky. Třetí už mi přijde, že občas má tendenci zlobit, že prostě jako není to tak, že byste to měli opravdu od nulového krytí až po plné krytí. Řekla bych, tak ty dvě vrstvičky jsou ideální. Velice dobře drží, velice krásně na té pleti vypadá, ale jak říkám, nanést ho ne kvůli té aplikaci, ale kvůli té kombinaci s jinými produkty bývá problematické, takže za sebe bych tenhle ten konkrétní asi spíš nedoporučila, zatímco ten Chanel, který jsem vám ukazovala, ten můžu jednoznačně doporučit, tak tohle to musím říct, že mě spíš nezaujalo. Já si ho nechám a plánuju ho dopoužívat nebo spotřebovat velkou část, protože, jak říkám, když se podaří ho nanést, tak to vypadá fakt skvěle, ale že bych vám ho jako mohla doporučit, to nemůžu. A jak říkám, je možné, že tenhle konkrétní už se nevyrábí, že ho nahradil ten Water Tone Foundation a tam teda si nejsem jistá, jak se jako dají srovnat, jestli jsou si opravdu tak podobné či nikoli. Teď nevím, jestli přímo před čočkou neprolétla moucha. Tak pokud ano, tak to máte i s dalším živým tvorem.
Jak už jsem teda zmiňovala, tak další, co se týče míry krytí a taktéž další make-up na bázi vody je MAC Face & Body Foundation a tohle to je za mě skvělý make-up. Výborný, ten se dá hezky vrstvit, já zase dávám maximálně ty dvě vrstvičky, ale tím, že už zase má o něco více krytí i v té první vrstvě, tak ty dvě vrstvičky velmi často stačí, nebo někdy mi stačí i jedna na celý obličej. Na té pleti vypadá krásně a mě teda i velice dobře drží. O tomhletom make-upu mám celé samostatné video, kde jsem ukazovala i jak ho aplikuju a jak je podle mě jako nejlepší ho aplikovat pro nejlepší výsledky, takže vám dám sem někam odkaz do karty a taky do popisku videa. Stejně tak, pokud mám na ty make-upy, které vám ukazuju, nějaké video, kde je používám, tak vám je všechny nalinkuju do popisku, abyste věděli, nebo abyste se mohli podívat, jak ty make-upy vypadají v akci. Ne úplně všechny jsem používala ve videu, ale mnoho z nich ano, takže když tak můžete na ta videa mrknout, nebo si je třeba proklikat, a abyste se podívali, jak ten make-up vypadá na pleti. Každopádně na MAC Face & Body je samostatné video, takže už se tady o něm dál nebudu rozkecávat, ale je to za mě výborný make-up a zase je to kousek, který za sebe můžu doporučit a myslím si, že bude vhodný pro spoustu typů pleti. Nevím, jestli i pro úplně hodně mastnou, ale řekla bych, že tím, jak si hezky sedá na té pleti, tak i mastná pleť by se s ním mohla docela dobře poprat. Teďka tady mám produkt, který má o trošičku větší krytí dle mého názoru než ten MAC Face & Body, ale nedá se podle mě vrstvit a to je NARS Pure Radiant Tinted Moisturizer. Je to teda tónovací krém od značky NARS. Já ho mám v odstínu Light 2 Alaska, což je teda světlý odstín se zlatým podtónem. Není to moje jakoby přirozená barva pleti, používám ho, když mám na sobě samoopalovák, takže jenom abyste věděli, kdo náhodou víte, že máme nějaké odstíny make-upu stejné, tak tohle to je jako tmavší barva, než je moje přirozená barva pleti. Tenhle krém vypadá podle mě na pleti velice hezky, ale nedá se vrstvit, nebo aspoň mně teda přijde, že se nedá vrstvit. On je opravdu jako radiant, je hodně takový jako, nevím, jestli se dá říct přímo hydratační, ale ta pleť opravdu je taková dost lesklá po jeho nanesení a podle mě vypadá krásně, ale když ho nanesete moc, tak už má tendenci z toho obličeje slézat. A když to chcete zapudrovat, tak už musíte toho pudru dát víc a podle mě prostě ztrácíte vlastně ten efekt toho přirozeného nalíčení s takto lehkým produktem. Takže je to spíš produkt, který bych za sebe doporučila normální až suché pleti. Myslím si, že pro mastnou pleť nebude, ale NARS má i variantu jako matující, která je pro mastnou pleť údajně velmi dobrá, ale nemám ji teda vyzkoušenou. Pokud máte suší typ pleti, tak si myslím, že tohle to by vás mohlo zaujmout. Dle mého názoru to na té pleti vypadá krásně, velmi dobře se s tím pracuje. To krytí je opravdu takové lehoučké, takže nepočítejte, že by to zakrylo nějaké pupínky nebo něco takového, ale pracuje se s ním velmi dobře, takže za mě taky fajn produkt. Nicméně musím popravdě říct, že tady z těch úplně jako lehounce krycích make-upů, to znamená ten Makeup Forever, MAC a tady ten NARS, tak mám nejradši ten od MACu. Ten NARS ho nepředčil, ani ten Makeup Forever. Ten Chanel nechávám úplně zvlášť, protože to je podle mě úplně jako trošku jiný typ make-upu a to je za mě velká topka, pokud chcete tu pleť jen tak jako rozjasnit ve smyslu dodání takového zdravého nádechu. Ten Chanel neobsahuje žádné rozjasňující lesklé složky. Ale tyhle ty tři, které jsem vám teď ukazovala, tak ty už mají i trochu toho krytí a z těch tří teda bych za sebe nejvíce mohla doporučit MAC Face & Body. Tak a teď tady mám další tři make-upy, které myslím si, jeden ode mě znáte určitě, jeden už jsem ukazovala v jednom nedávném videu a jeden jsem vám podle mě ještě neukazovala, ale nejsem si úplně jistá, protože si nejsem úplně jistá, kdy vyjde tady tohle video. No a tohle to jsou make-upy, které už mají a trochu víc toho krytí, už mají takové, bych řekla,
lehčí až střední, možná až jako střední krytí, že dokážou už i zakrýt nějaké neplechy na té pleti. Samozřejmě pokud máte nějaké velké nedokonalosti, které chcete zakrýt, tak na to možná by tyhle ty i nestačily, nebo asi určitě by na to nestačily, ale nějaké jemnější pupínky, nebo jemnější pupínky, nějaké menší pupínky, nebo třeba trošku jízvičky, barevné nedokonalosti, tak tyhle ty make-upy už dokážou sjednotit. Ten, který jste ode mě už mohli vidět, a ačkoliv je tady ještě jeden, který se mi se teďka velmi oblíbila, tak pořád si myslím, že tenhle ten u mě jako vede, tak je opět od značky Makeup Forever a je to jejich Reboot Foundation. Tohle to je makeup, který slibuje rozjasnění, vyhlazení, zpevnění, hydrataci a vyrovnání tónu pleti. Je to opravdu make-up, který si myslím, že má i lehce hydratační účinky, on by měl ve složení obsahovat i nějaké jako hydratující složky a je to opět make-up, který si myslím, že bude vhodný i jako na suchou pleť, naopak podle mě na mastnou pleť by nemusel úplně sedět. Nemyslím si, že by se jako nedal použít vůbec, třeba ten tonovací krém od NARSu bych na mastnou pleť absolutně nedoporučila a tohleto si myslím, že možná s pudrem by šlo, ale spíš typuju, že to bude vhodnější pro normální pokožku, jako mám já, anebo teda suší typy. Tenhle make-up jste mohli vidět už v několika videích a pracuje se s ním naprosto skvěle, vypadá krásně, vypadá velmi přirozeně na té pleti, takže tohleto za sebe jednoznačně můžu doporučit a v podstatě bych řekla, že společně s tím Chanelem a tím Mekem je to taková moje jako svatá trojice, když to tak řeknu, co se týče make-upu. Velmi blízko tady k tomu Makeup Forever Reboot Foundation je makeup, který už jste u mě v jednom videu předchozím mohli vidět. Jedná se o tady tento Hydromaniac Tinted Glow Hydrator od značky Urban Decay. Je to tedy hydratační, rozjasňující make-up, který ale má střední krytí. A v tomhle případě rozhodně můžu říct, že to střední krytí má. Určitě vám na té pleti lehké nedokonalosti zakryje. Já vám schválně nalinkuju to video, kde jsem ho používala. Bylo to takovéto video, jak na dlouhodržící make-up. Tenhle make-up má velmi dobrou výdrž na té pleti. Rozhodně podle mě drží lépe než ten Reboot Foundation. Ten se musí přece jenom lehce přepudrovat. Tohle to drží velice hezky i s minimem pudru nebo žádným pudrem. A to krytí je opravdu jako střední. Zároveň má takovou, on je sice jako označený jako hydratační, ale já bych řekla, že má přece jenom trošku víc jako make-upovou konzistenci, ne úplně, ne jako krémovou ve smyslu krému. A myslím si, že by mohl být vhodný pro všechny typy pleti. Samozřejmě nedokážu to zaručit, ale troufnu si říct, že by mohl být fajn pro všechny typy pleti. Naopak možná pro úplně extra suchou pleť by už mohl být příliš jako hutný. Slibuje 24-hodinovou hydrataci a měl by vydržet až 24 hodin. 24 hodin jsem to neskoušela, ale jak říkám, rozhodně je to make-up, který drží velice dobře. Musím říct, že mě velmi překvapil v tomto směru, protože od hydratačního make-upu spíš čekám jako velmi přirozený efekt na té pleti, ale třeba jako nižší výdrž. Spousta těch tónovacích krémů, které jsem vám ukazovala, nemají jako žádnou super 24-hodinovou výdrž, nebo třeba ani jako bych neřekla 12-hodinovou výdrž, prostě během dne se z té pleti začnou ztrácet a chtějí třeba dopudrovat nebo něco takového, ale tenhle ten drží fakt velmi dobře. Musím říct, že v letošním roce, krom toho Meku, který jsem teda taky zkoušela až letos, tak tohoto si myslím, že bude velký objev mezi make-upy, protože je to rozhodně zajímavý produkt. Testuju ho teďka asi měsíc a zatím jsem velmi, velmi spokojená, ale tím, že už je jako víc make-upový, tak stejně jako ten Reboot Foundation, tohle to jsou produkty, po kterých pravděpodobně budu víc sahat jakoby až na podzim a v zimě, zatímco po těch úplně lehoučkých sahám víc teďka v létě. Ale za mě super objev. No a poslední produkt, který tady mám, tak je taky novinkový. Jsou to tady ty Fenty Beauty Ease Drop Blurring Skin Tint. Tady musím říct, že mě velice překvapilo, jak hodně pigmentovaný je ten produkt. Tím, že se to opravdu jmenuje jako Skin Tint, tak jsem spíš čekala, že to bude něco ve stylu toho NARSu, něco opravdu jako hodně lehoučkého. Ale tohle to je spíš, řekla bych, takový
skoro středně krycí make-up. Řekla bych, že s tím krytím si jako nezadá tady s těmito dvěma make-upy. Z těchto tří celkově asi nejvíc krycí ten Urban Decay, pak bych řekla, že jsou tyhle ty dva zhruba na stejno. Nicméně na rozdíl od toho Makeup Forever, který podle mě je spíš na suchou pleť, tak tady u toho Fenty Beauty si myslím, že bude na všechny typy pleti. Nevím, jestli bude na tu velmi suchou pleť. I když viděla jsem ho třeba u Tinky z Tina Nate, která má velmi suchou pleť a chválila si ho. Takže možná i na velmi suchou pleť bude vhodný, ale troufnu si říct, že bude na všechny typy pleti. Na té pleti vypadá docela hezky, ale třeba zase mi tyhle ty dva přijdou, že vypadají ještě trošku přirozeněji na té pleti. A hlavně zatímco tyhle ty dva mi přijde, že vypadají během dne pořád stejně hezky na té pleti, tak tady tento v místech, kde přes něho dám pudrový produkt, takže třeba bronzer, tvářenku, tak mi přijde, že potom během dne vypadá prostě moc make-upově, než si to dává smysl. Že už je prostě víc jako znatelné, že tam ten make-up máte. Kdežto třeba tady u toho Reboot Foundation, ale i u toho Urban Decay, mám pocit, že prostě na té pleti vypadají velice hezky celý den. Samozřejmě tyhle ty tři tím, že už mají vyšší krytí, tak už víc vypadají jako make-up, ale pořád mají všechny tři velice hezký efekt na té pleti. Vypadají velmi přirozeně, ta pleť se zachovává svoji přirozenou texturu, což je něco, co já mám velice ráda, ale tady tenhle ten prostě, nevím, no, možná ho budu muset otestovat ještě víc v takových těch, řekla bych, standardnějších podmínkách pro make-up, tady v nějakém jiném než super horkém letním počasí. To mi prostě přišlo, že mi tak dobře neseděl. Uvidím, jestli třeba na podzim, když už nebude takové vedro, tak jestli mi ten make-up bude sedět na té pleti lépe, ale zatím tyhle ty dva nad ním vyhrávají. Nicméně rozhodně bych neřekla, že to je špatný make-up, pracuje se s ním dobře, dobře se zapracovává, hezky na té pleti drží, ale tím, že už prostě je více krycí, tak tyhle ty tři make-upy pro mě budou spíš na podzim a zimu, zatímco hlavně tady tyhle ty dva make-upy plus tady tenhle ten Chanel jsou moje takové, řekla bych, jako letní produkty. No a pokud bych měla vybrat ty nejdůležitější nebo pro mě nejlepší, tak myslím si, že už jste to asi pochopili. Rozhodně tady tenhle ten Chanel, MAC Face and Body a Reboot Foundation. Shodou okolností jsou to ty, které mám jakoby nejdelší dobu. Z těch novinek, které jsem teď vyzkoušela, mě asi zatím nejvíc zaujal tady ten Urban Decay. Ty další jsou taky fajn, určitě je vypoužívám, žádný z nich neplánuju dávat pryč nebo nějak vyhazovat nebo něco takového, to vůbec ne, ale tohleto jsou takové jako ty moje top produkty. Budu moc ráda, když se v komentářích podělíte o svoje recenze na tyhle ty produkty, pokud jste je také vyzkoušeli. Případně pokud mi dáte tip na nějaký další takový jako lehčí až středně krycí make-up, který třeba máte oblíbený vy. Já jsem zjistila, že už jsem nějak úplně odvykla těm hodně krycím make-upům. Nedávno jsem si byla pro vzorek Double Wear od Estée Lauder a musím říct, že jsem absolutně nebyla spokojená, ačkoliv ten make-up prostě udělá krásnou photoshopovou pleť, tak prostě když jsem se podívala do zrcadla, tak se mi ten efekt absolutně nelíbil. Zkoušela jsem ten Clinique Serum Foundation, s tím jsem měla velmi podobnou zkušenost, zase prostě takhle, myslím si, že na kameru by to vypadalo naprosto luxusně, ale prostě ve skutečnosti se mi ten efekt na pleti nelíbil, takže musím říct, že se v tom reálném životě, kdy potkávám lidi tváří v tvář, tak se opravdu hodně přesouvám tady k těmhletěm lehoučkým make-upům, takže ačkoliv teď jste viděli jasně, že tady mám velkou zásobu, takže mám co spotřebovávat, tak budu ráda i za nějaké další tipy, co se třeba můžu napsat na nějaký wishlist nebo do budoucna vyzkoušet. Pro dnešní video je to úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, tak mu nezapomeňte dát like. Budu samozřejmě ráda i za vaše komentáře a také za to, když se přidáte k odběru, pokud ještě neodebíráte, protože na tomto kanálu je kosmetických recenzí a také make-upových tipů velká spousta a velká spousta vás toho ještě čeká. Tak jo, pro dnešek je to úplně všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a u příštího videa se budu opět těšit na viděnou. Ahoj!